Světlo pro svět je organizace, která pomáhá nejpotřebnějším a nejchudším v rozvojovém světě, především v Africe. Pomáháme nevidomým a lidem se zrakovým či jiným postižením. Na světě je zhruba 39 milionů nevidomých lidí, z toho 90% je v rozvojovém světě. Dobrá zpráva je, že 80% slepoty lze vyléčit nebo ji lze předejít. A to je právě věc, na které pracuje Světlo pro svět. My se snažíme nevidomým lidem pomáhat tak, že zajistíme operaci šedého zákalu a vracíme jim zrak. Zaměřujeme se na 3 státy v Africe, na Etiopii, Rwandu a Burkina Faso. Jsou to jedny z nejchudších zemí na světě a pomáháme lidem, kteří vlastně nemají na to si zaplatit oční péči. Představte si, že v Etiopii, která má 88 milionů, tak je zhruba jenom 110 očních lékařů. To znamená jeden oční lékař téměř na milion lidí. To je jako kdyby jeden očas byl v Čechách na jeden kraj, z toho polovička je v hlavním městě. Takže my se snažíme jít za lidma do vesnic, vzít doktory a dělat operace i v terénu, i v jednotlivých nemocnicích. My získáváme hlavně prostředky od jednotlivých dárců a když si uvědomíte, že taková operace šedého zákalu, která vrátí člověku zrak, tak trvá 15 minut a stojí zhruba jenom 800 korun, tak to není mnoho ani pro našince. A vemte si dárek, který dáte člověku, dárek na celý život za 800 korun, takže na tohleto lidi u nás slyší a přispívají, i když samozřejmě je těžká doba a přispívají omezeně, každý jak má. Spojení Světla pro svět s během, s maratonem, s půlmaratonem není náhodné a má to několik úrovní. Jednak my pomáháme v Africe a Afričani jsou zvyklí svým přístupem k běhu, takže nejlepší běžci, sportovci jsou z Afriky. Dále ambasadorem naší organizace jsou i slepí běžci, mistři světa, olympijští vítězové. A my chceme ukázat, že i člověk s takovým postižením, jako je nevidomý běžec, se může zařadit do společnosti. Takže vlastně ten sport, běh a Světlo pro svět je přirozené spojení.